Ale. Proč to nepustilo? No proč to? Teď je tady bušilina. Oh, žu, můžu! V té hrobce bylo líp. Ježišmarja, co to? To byl vlk? To byl vlk. No ani si mě prostě všimnou borci. Nebo já jsem si spíš nevšiml jich. Předpokládám, že XY střel do hlavy, ne? Jo, 25 nepřátel jsem zabil, když oni o mě nevěděli. Já už je vidím. Chvej se na tu zítku. What did you see? Look, whatever they're doing up there, it's some dark shit. Grenade! Oh, crap! Need some help! Damn you! Look out! Ježišmarja, ti vlci jdou po mně. Nemám čas na tebe. Nazdar vlku. Krev. Nemám rád krev. Nikdy jsem ji neviděl. Ať už ve skutečnosti nebo ve hře. Šedesát pět součástek, nemohlo jich být víc. Ještě mě se chce pšiknout. Na zdraví, Jirko. To jsem asi neměl dělat, to bylo lepší. Nechat rožnutý. Tak se stanu, jo. To je taky tábořiště, nebo je to jenom prostě oheň? A rychlý přesun. Sakra. Tak, kde to bylo ale? Tady je něco, hele. Myšleno tady je mapa. Kterou jsem nezískal, ale počkat, rozkyle se schraní. Kde by to mohlo být, ale? Já už to zase nepamatuju. Trosky v lese, mám pocit. Mám pocit, že to bylo ono. Mám taky pocit. Já myslím si, že jo. Ale až dál. Tak teďka tady doprava, že jo? Ne, kde to řítí se? Jo, já jsem to přešel už, jo. Mám kalacha, nebojím se ho použít. Dáme se. Jo, to byl jelen. Haha.
Co se tady dívala? Něco tam asi bylo. Tak, konečně se dostaneme do poslední části této hrobky. Doufám teda, jestli to zase bude něco jiného, tak mi už drbne. Sis. Ti to v té vodě zhasne, tak co? I can't do that right now. Ještě jak se tam šlo, myslím, že takhle. Takhle. Tady je to zablokováno. Tady? Jo. Že je to ono, prosím. Jo. Haleluja. Součástky, to bude asi taková jakože bonusová místnost ve stylu naber si kolik toho chceš. Což se sem samozřejmě dostalo všechno, že jo. Jo, hrajeme se. Sestřelil 4, no. Taková odměna tady. Ještě někde něco. Ho. Už tu nic nevidím. Či to projdu ještě odsaď? Dáme se. Sakras. No, a co jako? Jako logicky bych to měl tím šípem sestřelit. Sakra, proč nechceš letět? Děkuji. Ještě nahoře někde další? Nope. Tak já myslím, že tady je to všechno. Trošku to tady zničíme. Jo, počká, ale ještě tady. Tady je těch zásob fakt požehnaně. A ještě tady něco. Aha, a jak tam skočit? Člověk by si myslel, že tím provazem to srazí, no tak. Možná kdybych se mohl dostat nějak nahoru. Takže tady je život další. Tady někde vylézt? Já nevidím nic. Když víte, jak jsem slepej, no a tak. Tady bylo jenom toto.
Chci ještě toto. Sakrbli. Nedá se nějak třeba. Ale můžu to zapálit? Nemůžu to zapálit. Tak, použijem trošku hrubší sílu. Taky dobrý. Výborně. No a to už je teď definitivně všechno, ne? Zdá se, že jo. Tak můžeme jít zpátky. Výborně. Oh, oh. Promiň, Laro, jsi se ublížila teď trochu. Sorry, kotě. Šípy ty se budou hodit. Běž. Šup. Oj, na rozrychli. I can't do that now. A teď vidíš, když už tady chceš potředí, tak vidíš, kde je východ. A jak daleko. No vidíš. I can't do that right now. No, no. I can't. Ještě. A rychle se přesunem. To je tohle, že? Zalesněný pavorek. Mám pocit, že to bylo ono. Jsem si celkem jistý. Na takových 95. Oj, vaně. Na 100%. No jistě, to je na zachycení. Stormguard warriors, today we stand on the brink of a great change. The enemy fleet that sails our shores will be the last ever attempt an invasion of our beloved Yamatai. The rage of our great Sun Queen will raise up a mighty storm, and we will ride forth upon the winds to destroy them. But when we emerge victorious, we will not stop. A new day will dawn as our Queen's light will reach across the ocean to touch all lands. While we of Yamatai bask in the warmth of her grace, those who oppose us will burn. Huh. Tady byl ještě, jo, to byly asi ty šípy zas. Tak jdem dál. I když ještě to můžu prozkoumat. Ale tady něco je. Sice jenom náboje. What do we have here? Ježiš. Tam se nemusím zachytit. A dnes možná bude schopný skočit tady za tou... Další keško. Ježíš, to musím skočit takhle. Dobře. Hop. 8A. Ještě předtím teda... Co je tu? Teď bych tam mohl doskočit.
No nebo ne? Ach jo. Jsem podcenil. Já už na tom jsem. Jo. Proč jsi tak skočil, budí mě sakra? Co tam vypadá? To bylo divný. Nechal pržu furt tou hlubokou vodou. Děkuji. To je barel. Ještě jednou. No. Jo, ona, jo, už, teď už tam skočí. Nechal proč, ale nechtěla přelézt doleva, víc doprava. Jej, čtvrtá z pěti. Opožděné hop, ještě se mám teda tady doprava, potom provázu to trochu proskoumám. Trochu proskoumám a půjdeme dál. Tak tam je. Yeah. Hopenzí. Skočenzí. Být, je hele, už to ví. Tak to potom. No kam teď? Myslíte si, že tam můžu skočit? No, zase. Jo. This Chinese dagger is extremely old. Dad had a similar one in his collection dating from 854 BC. Díka. Trochu výška, ale skočíme. Tak jdem dál. A když říkám dál, myslím tudy. Ježíš, na vlčí doupě, skvělý. Moje nejoblíbenější. No, budu točit tím. Asi. No. A jo, oni jsou tady pozavíraní. Nekecej, vlci. Jo, aha, to musím skočit rovnou. Dobře. Shut up! To bylo hnusný ode mě. To bylo hodně hnusný. Pět kešek, skvěle.
Ne, mám pocit, že na mě nějaký vlk skočí. Takový tušení. A tam něco je, vidíte to? Tam vlevo. To, to jsou netopíry. Netopíři, to ještě... Co to kam jde? To mi chcete říct, že tu nic nebylo? Že to prostě jenom kostra nějaký... Ach jo. Dobře, no. Já myslel, jak jsem si nevšiml něčeho schovaného. Já, výborně. Konečně zase na slunku. Už zas chatrče? Nebyli jsme tu náhodou už? Že jo, něco mi to připomíná. Nebo možná ne, možná si to pletu. Ne. Alex, I've been trying to reach you all morning. We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running. Could sure use your help down here. Už jdu. See what you can do. I'm on my way. Watch yourself out there. Rychle se dostaň na pláž. No spíš rychlý se šup teda. Hop. Hmm.